Hudecký večer Slávka Volavého v kulturním domě ve Strážnici byl zároveň oslavou 30. výročí cymbálové muziky Strážničan. Její primáš Vítězslav Pálenský i klarinetista Lukáš Pálenský jsou totiž vnuky Slávka Volavého, proslulého primáše a zakladatele Národního ústavu lidové kultury. Oba mají s dědou společnou i lásku k lidovým písním, zvláště ze Strážnicka. Písně ze Strážnice a z okolí jsou naším základním repertoárem a nemusíme ani říkat, že se vracíme k odkazům nebo že pokračujeme v tom, jak děda hrával, protože ty písničky máme nějakým způsobem pod kůží. Za dobu svého působení prošly kapelou téměř 20 muzikantů a na kontě má 4 samostatná alba. Spolupracovala i s řadou dětských a dospělých souborů, jako jsou Danaj, Žerotín, Kunovian a další. Kromě mnoha zážitků, přátelství a krásných setkání, hudba přinesla členům kapely rovněž možnost reprezentovat Českou republiku na mnoha zahraničních turné. Já myslím, že největším úspěchem je to, že jsme nějakým způsobem vydrželi. I v obměněných formacích, ale že těch 30 roků prostě hrajeme. Vzpomínkový večer byl zároveň určitou retrospektivou, kdy byly kromě hudby promítány na plátně fotografie z historie souboru, a to od doby jeho začátku v Lidové škole umění v roce 1986. V jednotlivých písních se také představila řada hostů, kteří jsou ze Strážničanem spojení, jako například jeho zakládající člen Jan Šafařík nebo Jaroslav Čajka, jenž hudebníky doprovodil hrou na tarogato. Jako zahraniční host pak vystoupila ludová hudba Jana Haslingera z Dětvy.